V tomto videu si ukážeme nový týdenní update v GTA Online, první k bonusům, Triple Money a WRP máme na Community Series Jobs, Double Money a WRP máme na Drift Races, Drag Races, Rockstar Created Land Races a Easy Classic Races. Potom máme Double Reputaci v Car Meetu, co se týče slev, tak slevy máme na Anis Euros, Dinka Jester RR, Growty Italy GTO Stinger TT, Karin Bur, HSV Upgrady, Ocelot Virtue, Drift Tuning Upgrady a potom máme ještě nějaké své v Gunvenu, které teď vidíte na obrazovce. Vozidlo v Car Meetu je Vapid Flash GT a vozidlo v Car Meetu je Maybatsu Monstrosity, který abyste získali, tak musíte vyhrát LS Car Meet Series Racy 3 dny za sebou. Co se týče Weekly Challenge, tak musíte vyhrát 2 závody a získáte tím 100 000. Klasický temtry máme Up Chiliad a HSV temtry máme East Vinewood. Selvi Chart Robberies teď vidíte na obrazovce, stejně jako Test Ridey, takže pokud vás zajímají, tak se můžete přečíst. A co se týče tohle týdne, tak mně to přijde, že to je docela nic moc. Můžete si na nějaký auto dát HSVčku se slevou a jinak mi to přijde takový nic moc, takže takový podprůměrný týden. Ale i tak si myslím, že můžete dát like a odběr, pokud se ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky nebo se stát členem. Členové se teď vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.